Takže ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního nového videa. Dnešní video to bude zase vlog, jako jste si podle názvu mohli všimnout. Moje mamka má dneska narozeniny, ale bohužel vám ji ještě nemůžu ukázat, protože jsem řekla, že ji ukážu za 50 000 odběratelů tady na YouTube, takže to jste ještě nedali, takže ještě vám ji neukážu. Ale co vám můžu ukázat, je potom dort, protože pro něho teďka jedeme a uděláme si takovou oslavu v době korony. Já mám teda narozeniny 15. dubna. Jestli mě sledujete už díl, tak jste mohli vidět video, vlog z mých narozenin v karanténě, takže si myslím, že tento rok to bude zase stejný a že to bude zase v karanténě. Ale nevadí, no, co se dá dělat. Ale těším se na ten dort. Tak, šli jsme mamce pro dortík. Se na něj všichni těšíme a vypadá to krásně. Já vám ho pak ukážu ještě víc doma. Celý. Už jsme teda dorazili domů a jdu vám ukázat ten dortík, protože je nádherný. Ježiši, úplně se na něho těším, i na to ovoce a na všechno. Kdo mě sledujete díl tady na YouTube nebo na Instagramu, tak víte, že vždycky na jaře a na podzim máme prostě problém s beruškama, protože tady na naší vesnici je tolik berušek, to je strašný. Takže začíná jaro, začínají i berušky. Ale chtěla jsem vám říct, že jsme teďka přijeli domů, já ještě mamce půjdu zabalit dárky a od Lukyho asi 3 až 4 dny zpátky jsem dostala takový krásný tulipánky, tady ten červený už hodně rozkvetl, ale podívejte, jsou nádherný, takže jsem jim teďka měnila vodu a půjdu zabalit ty dárky, ať to mám na odpoledne a ještě se ségrou půjdem točit About You Haul na mém Instagramu. Takže to všechno dneska musíme nějak zmáknout. My vždycky děláme, když děláme řízky, tak to obaleme v konflikách, protože je to strašně dobrý a je to náš takovej slavnostní oběd ještě s bramborovým salátem. Děláme to i na oběd, teda na večeři, na Vánoce. Máme to vždycky rozdělení tak, že Sárenka je u mouky, já jsem u vajíčka, mouka je u strouhanky. Tak jsem si to vždycky tak... Teda, no jo, tak u konflejku, jakože strouhanka. Tak jsme si to vždycky tak rozdělili. A děláme to vždycky, už jsme na to zvyklí. Takže jdem obalovat, já se vám potom ozvu. Našla jsem tady ten balící papír. My máme teda hlavně vánoční balící papíry, ale že jo, nechtěla jsem jít to balit do vánočního balícího papíru, protože to bylo dost špatný. Tak jsem našla tady tento a ten je celkem pěkný, takový zlatobílej. Takže to nějak zabalit hezky. Aha. Tak toho papíru není zase tak moc, jak jsem si myslela. To bude tak na jeden dárek. První dárek mám hotový, ale už nemám balící papír, takže si jdu pro jinej. Šla jsem hodně podobný papír tomu, takže použiju tady tento. A dole už úplně boní řízky. Takže strašně se na to těším. A 15.4. mám narozky, takže se těším zase na svoji oslavu. Bude mi 16, což je strašný. Já vím, že když mi bylo 13, tak jsem si říkala, že se strašně těším na 16. narozeniny. Fakt extrémně, protože už budu taková vyspělejší, už budu moc dělat víc věcí, třeba chodit na party a tak. No teď mi bude 16 a jako nic moc, když je covid. Mami, já vím, že mě zabiješ a se na to budeš koukat, ale jako sorry. Ale co s tím mám jako dělat? Co to je za fucking balící papír? A mamka ještě dostala od taťky takovouhle krásnou kytici velkou. Tak. Už jsme teda doobědvali. Takže tak a ještě se jdu namalovat, ať jsem pěkná, pak nějak budu fotit mamku.
otvíráme nějaký svíčky, tady máme. Tady máme Sárinku, co se dlouho neviděli. Dovážeme to tam už. Oni tam nejdeš vidět, prosím tě. A řekli jsme si, že půjdeme do černé. Jim s taťkou a mamka bude bílá. Nějakou písničku, ale až potom. Ten mix. Já jsem pouštěla vám se tady ten mix, ale jí se vůbec nelíbil, tak to tam možná radši nedávej. Je tam nějakou pěknou. Nějaké tepačky. Jako takovou tu klasickou prostě. Zeslám trošku. To je spíš vánoční nějaká písnička. Hello, právě fotíme fotky. Vypadáme celkem podobně. Zkusíme se to smát stejně, jo? 3, 2, 1, teď. No ježiš, to mě hrozně neslušelo. Samozřejmě všechny fotky najdete na mém Instagramu amy_board.youtube, někde vám to tady dám, takže mě můžete sledovat, nebo můj TikTok, Instagram, všechno budete mít dole v popisku, tak se tam můj mrkněte. Taky. Ahoj, ty si úplně řízla teďka. Takže tak. Kam já se bojím, já se reálně bojím. Nepiš můj palec, víš, jak jsem se lekla. Ne, pojď, ale jakože musíme dělat nějaký jako mus. Amelčin outfit. Ne. Sárinka, já jsem... Jak se vám líbí, celá v černém. A Sárinka taky, tu teďka netoč. Ale nevím, no, teď jsme si vybrali strašně moc jako černých věcí, mám ještě černé konverzky a všechno. Ale to jste mohli vidět na něco storyčku, takže... Asi spokojená. Zkoušení outfitu. To budou skvělý záběry, boby. Takže takhle to vypadá, bordílek. No tak vám čeho chceš, nemůžu. Když se připravuje about hall. Mami, tak zase tam nešlo slyšet, že jo, když jsem to krytil. A Melka to chce mít hezký, takže to se neobejde bez složitého natáčení. Protože Sárinka... Ale to je v pořádku. Protože by to mělo být co nejlepší, že mami? Přesně tak. Že by to mělo být co nejlepší. Jo, přesně, Sáry. Já jsem zasekla. Jo, to vidím, že jsem zasekla. Takže, a vy všichni, jsem z toho trošku nervózní, ale vítám vás u pokračování tohohle vlogu. Pokud mě sledujete na Instagramu, už jste tak v obraze, pokud mě nesledujete, určitě tam běžte, protože tam dávám hodně důležité informace, jsem tam každý den aktivní, každý den vydávám storyčka a obden vydávám fotky, takže pokud mě nesledujete, buď ho budete mít někde tady, nebo dole v popisku. Najdete, jak se tam jmenuju, taky najdete dole v popisku, jak se jmenuju na TikToku. Každopádně, abych to neokecávala, kdo mě sledujete na Instagramu, už asi víte, o co jde. Jde o to, že jsem 1. dubna vydala post na mém Instagramu s mojí malou ségrou, která slavila narozeniny. Kdo o tom nevíte, tak tada! Nikdo o ní nevěděl, tajili jsme to, protože jsme ji přece jenom nechtěli vystavovat tolika neznámým lidem, když ještě tak malá.
ale hodně jste se mě na ní ptali. Čau. Ona se teď probudila, tak počkejte. April! Ještě než se strhne lavina, tak mě dál poslouchejte. Abych to uvedla na pravou míru, nechtěla jsem nikoho naštvat, doufám, že jsem nikoho nenaštvala, ani nepoštvala, ani nic. Je to jenom sranda, byl to apríl, protože všechny informace o ní a všechny fotky Instastoryčka jsem vydala 1. dubna, což byl aprílový den, a od té doby jsem se o ní vůbec nezmínila, žádný Instastoryčko, fotku jsem s ní nevydala, vůbec nic. Jenom když se mě ptali na streamu, tak jsem říkala, že budu vydávat tohle video, že budu vydávat video, kde vlastně řeknu všechny informace o ní, takže všechny informace o ní jsou, že je to moje sousedka. Klasicky jsem to zapomněla ukončit, takže se mějte všichni krásně. Dole v popisku budete mít všechny sociální sítě, kde mě ještě můžete najít, kromě YouTube. Fakt doufám, že jsem nikoho nenaštvala a nebudete na mě naštvaní, byla to pouhá sranda, doufám, že jste se taky zasmáli. A dole do komentářů mi schválně můžete napsat, koho jste vyprankovali a jak jste ho vyprankovali. A zase další videa. Ahoj!